Ahoj, já dneska budu mluvit o zákonech softwarové architektury. A jak jsem se k tomu dostal, jedna z mých rolí je taky softwarový architekt. No a jako architekt často dělám nějaké rozhodnutí. No a po nějaký chvíli jsem si všiml, že se jako vždycky vybírá mezi blbýma variantama. Jo. Prostě mám 5 variant a všechny jsou blbý, není tam ani jedna dobrá. Trošku mě to jako mrzelo, ale tak jsem se na to zvyknul a pak jsem se v nějaký knížce dočetl, že to tak vlastně být musí, tak se o tom dneska budeme povídat. A proč to tak být musí? Že? My od toho softwaru nebo od té architektury chceme hromadu věcí. Třeba chceme, aby to bylo rychlý, nebo co o tom můžeme chtít? Pomožte mi někdo. Levný, bezpečný, přehledný, škálovatelný. Ještě něco? Jo. Bezpečné už jsme měli. Prostě hromadu věcí na Wikipedii je prostě svých desítky. No a problém je, že ty kvality, ty charakteristiky jdou proti sobě. Že jo? Škálovatelnost, kdo to říkal, tak to jde skoro proti všemu. Že jo? Prostě. Jo. Jo, bezpečnost taky. Jo, takže vlastně, a to my se dostáváme k prvnímu zákonu softwarové architektury a je to tady v té knížce, asi to bude důležitý, protože to je v úvodu jako knížka, která se jmenuje Základy softwarové architektury, tak prostě všechno je to kompromis, všechno je to trade-off. Jo, překlad je prostě všechny rozhodnutí, které uděláte, budou z nějakého pohledu blbě. Jo, i ten Kotlin, který je skvělý a dokonalý, tak někdo si najde nějakou charakteristiku, kvůli který mu nevyhovuje a přepisuje to do Javy. Ach, nechápu. Tak, no a když jako si tohle uvědomíte, přijmete to, tak se k tomu musíte nějak jako přizpůsobit, jo, se s tím smíř. Jo, tak musíte si ty charakteristiky vědomě vybírat. A musíte si říct, dobře, já to chci všechno, že já chci, aby to bylo škálovatelný i jednoduchý, to nejde, tak si musím vybrat, co je pro mě důležitější. Jo, mám příklad, nemusím chodit daleko, tady product board, kde jsem pracoval, tak který začínali, tak měli Ruby on Rails monolit a všechny data pro toho zákazníka načítali do JavaScriptu na frontend. A tam na tom implementovali všechny ty featurey. To bylo vědomý rozhodnutí, je to blbost, že jo? Ale bylo to vědomý rozhodnutí, že by třeba rychle iterovat a najít, co ten produkt vlastně má dělat. A tato architektura jim to umožňovala. Pak jako dostali nějaké investice, našli ten produkt, co má dělat, a teďka, že jo, budeme jednorožec, začneme hajrovat, a už ta architektura jako to nesplňovala, tak budeme dělat microservisy. A vrhli se do microservice. No a pak přišla krize a móda propouštění a tak, firma se začala smršťovat a zase změnily se situace, tak se změnily ty charakteristiky a začaly se dělat jako nové věci v modulitu. Jo, prostě vědomě si vybíráte ty charakteristiky a podle toho vlastně si vybíráte to nejméně blbý řešení. Že? Druhý zákon softwarové architektury je, že proč je důležitější než co. Prostě to, že já vlastně vybírám si ty charakteristiky a rozhoduju si, vybírám si to nejméně blbý řešení, tak je důležitý vysvětlit, proč jsem si to vybral. Jo, prostě mě zajímá, proč to přepisujou z toho Kotlinu do té Javy. Že? Jo, takže když něco dokumentujete, vysvětlujete, to proč je mnohem důležitější. Jo, zase příklad, jo, tady mám krásný ilustrační příklad, ale prostě u nás ve firmě jeden tým si píše vlastní databázy a prostě všechny ty jejich dokumenty, jo, budeme to ukládat tady v tom formátu a budeme to takhle škálovat, ale nikde tam není vysvětlení, proč to dělají, proč nevybrali jednu z existujících technologií a vlastně ty dokumenty nedávají smysl kvůli tomu, že tam nemají to proč. Tak, mně se osvědčili ADR, Architecture Decisions Record. Kdo to používá? Jo, tak super. Jo, pro ten zbytek je to takový docela levný způsob, jak se právě donutit zdokumentovat ty trade-offs a to proč. Jo, začínat nějakým statusem, jestli je to draft, blabla, kontext, co řešíme, proč zrovna teď, jak jsme se rozhodli. Tak, a protože to je to co, ale to proč je, jsou ty důsledky. Co bude těžší, co bude snažší, trade-offs. A co já tam rád přidávám, jsou ty alternativy, jako a tady bylo možné řešení tohle, jsou plusy, mínusy a tenhle mínus to zabil, jako, jo, prostě to nám nesedí. Další alternativa, zase plusy, mínusy a takhle si to tam napíšete a vlastně má to spoustu výhod, k těm se dostaneme.
A možná rovnou teď. Jo, první je, já to furt nemusím dokola vysvětlovat. Proč ses rozhodl takhle blbě? Dělám blbý řešení, že? No, tady to máš napsaný, jo, tady jsou alternativy, vysvětlení. Jednoduchý. Jo, dokumentuju. Je to pro mě, já se donutím si to zdokumentovat, zamyslet se a dokumentuju ty předpoklady. Jo, prostě ano, počítám s tím, že firma poroste, bude mít prostě stovky zaměstnanců, dělá mikroservisy. Jo, a pak už zase lidi vědí, proč děláme mikroservisy, už trošku víc tuší třeba, jak je mají dělat. Usměrňuje to konflikty, nemusím se hádat Kotlin versus Java, ale hádám se, co vlastně chci za ty kvality, že jo. Jo, proč to děláme? No a ty alternativy, to mě nutí se vlastně zamyslet a zvážit to. A párkrát se mi stalo, že jsme se na nějakém meetingu dohodli, uděláme to takhle a pak já jsem začal zapisovat ADR-ko a našel jsem tam nějakou alternativu, která byla ještě lepší. Tak prostě mě to donutí být poctivý a zamýšlet se nad tím. Tak. Takže jako, když mi něco říkáte, tak mě fakt zajímá to proč hlavně. Protože když mi neřeknete to proč, tak já nechápu to co, to rozhodnutí. Takže pak mě někdo řeknete, proč to přepisujete té Javy. Takže shrnutí. Chceme o toho strašně moc, od toho softwaru musíme si vybírat, nemůžeme mít jako všechny ty kvality, které bychom chtěli mít. Tím pádem potřebuju si prostě vybrat, si to škálovatelný nebo jednoduchý například. A tím pádem je strašně důležitý tohle to zdokumentovat a říkat, tohle jsme vybrali, tohle jsou ty kvality, takhle jsme se rozhodli. Tak, to je všechno. Otázky?